Jseš v Mostu? Teď? To víš, že jsi v Nuselském Mostu teď? Dobrý, už seš tady. Pojď sem, já tě zvednu. Zastavili jsme na okamžik v tubusu mostu přes Nuselské údolí. Jak již bylo řečeno úvodem, most byl původně navržen pro provoz běžných tramvají T3. Se změnou koncepce výstavby na klasické metro návazně vznikl i projekt rychlodrážních jednotek R1, které svými nápravovými tlaky původní parametry zatížitelnosti mostu respektovaly. Pomyslnou čáru přes rozpočet přineslo projektantům a stavbařům až vládní rozhodnutí o nákupu vozů typu EČS, jejichž tlak na nápravu byl nepřípustně větší. Do tubusu mostu musel být proto dodatečně umístěn ocelový rošt, který roznáší zatížení do krajních stěn mostu. Příští stanice IP Pavlova. Teďka budeme čekat na soupravu, která vyrazí z IP Pavlova. A kolem nás projede, samozřejmě ten vláček těžký, kolik 200-250 tun minimálně, tak se samozřejmě ten most s náma houpne. To, na co teďka čeká, tak není před náma, ale pod náma, protože stojíme 50 metrů ve vzduchu, pod náma je díra jako prase, stojíme na tom mostě nahoře, až projede, tak ucítíme, jak se ten most s náma houpe. Přestože je takový, stejně jako látka přes potok. Neboj se, Kubo, nespadne. Neříkejte to, nebo vám utečem. Ne, nemůžeme spadnout. Podle všeho by ten vlak měl vyjet z toho levého tunelu. Pokud vyjede z toho pravého, tak nemáme moc času, jo? Udařilo se mu to, jede z toho. Tak zatím z levého dobrý. Zleva dobrý? Teď se soustřeďte. Takže říkáš, že budete naprosto klidu a budete vnímat, Oni vidějí, no, to tě nevadí. dobře běží, takže bychom jeli. že už bychom mohli jet. Než dojedeme do stanice IP Pavlova, tak budeme ještě míjet na pravé straně spojku na Ačko. Takže další věc bude Ačková spojka před námi. Prostě to se normálně tam jenom vlaky zapahovaly do neba. Vlastně jenom bylo depo první na Kačerově, pak teda Hostivá. Krásně vidíte, jak se od nás uklání spolovací kolej na Ačko, přestají z náměstí. Nějaké to celý na náměstí Míru? Ne, tady byla odbočka, když to viděl. Se dá projet z Cčka na Ačko. Tady se babička vždycky bojí, protože vždycky říkali, že tahle výhybka je rozbitá. Takže by to mohlo vyskočit. Nevím, jestli ze mě dělali legraci. Stanice IP Pavlova. Právě projíždíme stanicí IP Pavlova, která je nejhlouběji položenou stanicí v úseku Kačerov-Florence. Nástupiště leží 19 metrů pod úrovní terénu. V technických prostorách této stanice byl při zahájení provozu umístěn i vlakový dispečink metra, který sloužil jako provizorní, a to až do roku 1978, kdy začala sloužit budova centrálního dispečinku na bojišti. Příští stanice Muzeum.